Řekni mi periodickou tabulku prvků. Arzen, apetit, nikl, brom, Wolfram. vodík, wolfram, Kolik má titan, diamant. Pluto. Kolik má periodická tabulka prvků? arzen, Pluto. 58. Ne, to má přes to, má přes to. Jiná. Arzen. Jo. 6 ty Pluto. Ty budu pěkně na nohu. Tak mě taky polil. To bych to byl. Já. Mě to hodně na nohu. byl. Lukáši. Ty Že síra. Čistík, dustík, vodík, To jsou je, ty vole. Pluto. to je planeta. Pluto. Určitý uhlík, určitá síra, vapník, Pluto. Wolfram, jde úplně na to, na spodní, nevím, že se vůbec nepoužívá, ne? Tak je na spodní části tabulky. Arzen. Můj ti říká Radona. Artemis. A to už je to, líňatý, Pluto. Já mám ještě jedno. Platinum. Platinum, ano. Ano. Ale a co třeba, pánové? Co třeba Selen. Železo. Selen. Železo. Stříbro, zlato. Prosím. Zlato, stříbro, vy debilové. Síra, nebo měď, kuprom, že jo? Dusík. Kaprun. Hele, řekni nějaký název, Lukáši, řekni mi nějaký název český a latinský, dělej. Ivo. Pluto. Ne, řekni nějaký normální, Plutonium. z té tabulky. Z té tabulky. Dělej, z té tabulky. Kde to je? Pluto. Lukáš nějaký normální, třeba vodík, sodík, silicium, SI. Jemu řekni sodík. Boris, řekni sodík, a značku. Sodík, Na, natrium sodík. To je debil natrium, vlastně. Já si řekl silicium, co silicium? Selen. Ne. Jo. Selen. Ne, soleno. Selen. Ej, co to je silicium? Sodík. To je sodík, natrium. To je natrium, ne. Ty máš prasety, jo. To je, já se atrium, ne natrium, on je hloupý, on je chud. Měď, kuprom, mangan, Mg, Hořčík. Pluto. Co, hořčík? Hořčík. Šemík, vole. Mg, to je křemík je silicium. Křemík je silicium, Mg, teda Si. Co dopiješ?